Lašské kulturní léto vyvrcholilo v sobotu 3. září čtvrtým ročníkem lašských slavností, které se tradičně konaly v areálu Bezručovy vyhlídky v Sedlištích. Před zraky početných návštěvníků ožila tradice Lašského království v osobě lašského krále Zdeňka Viluše Krůlikovského a jeho družiny. Ten svým příjezdem zahájil pestrý program, ve kterém si přišli na své všichni příznivci kultury pod širým nebem. Muziko tuš! Volaši do Baníte, kdy nám čas zvěstovat. Do všech stran v širým světě na vědomost chtěl dať. Na troskách už zašle slávy, země lásku stává. Rade nás nám z Lysu horu velkou sílu dává. Jako vždycky tu máme několik souborů folklorní, právě za náma zpívá Ostravička, vystoupí Havířská kapela, předtím ještě Havířovské babky lidový soubor, bude nakonec dokonce i soubor takový country skupina Wind a tanci se bude hrát, no a mezi tím budou takové vstupy, my budeme trošku se bavit a nějaké věci vyprávět. Milou vsuvkou bylo, když zazněla poezie v lašském nářečí z úst bruzovické rodačky Olgy Tůčkové, která se 10. září dožívá úctyhodných 90 let. Tůčkové ještě 120 roků aspoň dalších a hodně zdraví, štěstí, humoru a ještě jim napadají furt také hlupoty, které píše do těch knížek a nás všechny ještě baví. Donesu, tak to zveršu. Pro těch starých, kteří ještě po našemu znají, píšu ty svoje basničky, ať se počítají. A jim to ta řeč připomene jejich mladé roky, jak jich mamulky učili robit první krok. Tak jak u něj jim zpívali, bojky vykládali. Tak do dneska mezi sebou mluvit nepřestali. Pojďme se jich po kelžiju, bo jak přestanu dýchat, tu sladku řeč od Těšina už nebude slychat. Ve tvičku trubili, až se v místku rozlíhalo. Děvuchy plakali, až jim srdce ulíhalo. Trubili marš, rozvedli nás. Neplač ty děvuko, přijdu, přijdu, přijdu já zas. Zahrej mi jezik, kopci, zpí hory, přes ty hlasy. Po mně už ve flitku nic, a nic už nepotruší. Těší horu, už nebudu.
svým zpěvem, hraním na harmoniku Havířovské babky. Máma mě na posvětom jala, od tváří srdca skámula. Šel jsem prvně do roboty a zpíval si podle noty sám veselá. A nejzajímavější na tom je to, že letos slaví hornický spolek Rozkvět, tady ze Sedliš 110 let, a tak jsme to letos spojili a je to celé trošku v takovém nejenom lašském, ale i hornickém duchu. Proto máme tady tu vlajku, bude se křtít kniha od pana doktora Cichoně právě o tom spolku. Jako autor publikace si přeji, abyste po přečtení pochopili, že je potřeba mít úctu k našim předkům, horníkům, kteří po těžké práci v podzemí si našli čas pro spolkovou činnost a vykonali mnoho poctivé práce pro společnost. Psaní publikace bylo značně náročné a zabralo spoustu času, zejména při zhánění materiálu, protože materiály před rokem 1950 nejsou. Kronika je vedena teprve od roku 1950 a přestože jsem procházel archivy, nikde nic není o spolku a spolek je jako by byl zakletý. Přitom spolek vytvářel poměrně velkou činnost a největší jejich zásluhu byl ten fenomen tehdejší doby, který by byl fenomen i dnešní doby, a to je sbírka občanů, no a z této sbírky byly ulity zvony do místního kostela. O jeho činnosti svědčí a významu i to, že sdružoval horníky nejen ze Sedlišť, ale i ze sousedních obcí, jako jsou Václavice, Kaňovice, Bruzovice a ojedinělé i Svrytku. No a dobou trvání spolku, to je 110 let od roku 1901, nemá v rámci republiky obdoby. Náš spolek momentálně 19 členů má. Začal v roce 1901, začal s 15 členy, pak se spolek rozvíjel, že největší počet členů bylo v 70. letech, bylo až 72 členů. No a mezi tím se přibralo a hlavně umírali lidé. No, tak nám momentálně máme 19 členů a chceme do nového našeho spolku, chceme zas přibrat nějaké nové tváře. Program dále pokračoval vystoupením country kapely Paďouři a ve večerních hodinách zahrála k tanci a poslechu skupina Flash Jiřího Tesaříka. Ze Sedlišť Petr Meixner.